Joj, tu došlo k hněvu cigánské ženy, však? Tu čerachone, kaj ty zamereš tu, zaralokár! Ne? Tu. Pozri, nechal jsem ti vyměnit ten diamant za 12 karátový. A televizor zloženěm nový. Aj mikrovlnku. A... aj pračka by se zišla. Víš, jako se hovorí tomuto diamantu? Magické oko. Je, Lubo? Ivetko, koupil jsem ti novou pračku.